Tak, dobrý den dneska na vlčnovských šachových stránkách na kanále YouTube. Já jsem Petr Koutný a mám pro vás překrásnou partii mezi Anatoly Karpov a Mark Taimanov z roku 83. Každá partie, na kterou se podíváte, každá kvalitní partie, a to určitě bude partie Karpova, stojí za to, stojí za trénink a stojí za čas. Protože ty informace a ty znalosti a ta myšlenka z této partie určitě může posunout vaši šachovou výkonnost někam dál. Na druhé straně nejde jenom o to hrát lépe a hnát se za body. Mnohem důležitější je téhleté hře více rozumět a mít s ní větší radost. A tohleto video a tahleta partie bych chtěla k tomu přispět. Pozor, tahleta partie a tohleto video nebude pouze o Anatoli Karpovovi. Ne, bude to vaše video a bude to váš trénink. Takže na vás čeká, abyste uhádli skoro každý tah, který hrál bílý, teda Anatoli Karpov. Na každý tah, který zahraje bílý, si se pokusíme přiřadit nějaké pravidlo, nějaký zákon, nějakou šachovou poučku, abychom věděli, že i ten Karpov používá ty stejné pravidla a ty stejné strategické zákony, jaké my se snažíme používat v našich partiích, a teda na konci celé téhleté partii budeme rozumět, budeme uchápat a tu myšlenku celé partie a tu lekci této partie dostaneme do sebe a kdo ví, možná některé nápady, některé pravidla a některé zákony budeme používat v našich partiích. A potom z těch našich šachů bude větší radost a potom ta naše šachová výkonnost bude zase někde jinde. Takže podíváme se na tuto partii. Je to partie z roku 83, takže zahájení malinko přeskočíme. Na druhé straně zastavíme se při tomto tahu. Černý zahrál jezdec na E7 a samozřejmě trošku normálnější je jezdec F6, ale dejme tomu, že ten černý zahrál jezdec E7 a na vás je teďka pochopit, proč tak černý hrál. Takže první otázka, jezdec E7, proč tak hrál černý, jaká je výhoda toho tahu a jaká je nevýhoda tohoto tahu, což je důležité, protože každý tah má nějakou svoji výhodu a nějakou nevýhodu. Je dobře rozumět těm výhodám i nevýhodám. Je důležité rozumět tomu, co chce hrát soupeř a jestli nám to vadí. Jestli nám to vadí, musíme reagovat. Tomu se říká profilaxe a jestli nám to nevadí, můžeme pokračovat v našem plánu. Ale přesně jak to říkají velmistři. Když vy víte, co máte hrát, tak víte jenom 50% toho, co je v té šachové partii. Bez toho, aniž byste pochopili, co chce hrát černý, nedokážete zahrát dobrou partii. A protože my chceme být dobrými hráči, takže budeme rozumět tomu, co hraje černý. Otázka číslo 1. Jezdec na E7 je tah, který má myšlenku V, a teď si na to sami odpovězte. Doporučím zastavit, jak to máte, tak jdeme dál. Takže správná odpověď je, že si černý říká, bílý má pěšce v centru a proto má možná prostorovou převahu. Když má někdo méně prostoru, je pro něho výhodné měnit figurky. A ten černý si říká, když já vezmu jezdec na D4, černý bílý dobere dáma D4 a ten kůň z E7 půjde na C6 a napadne dámu na D4. Takže to je výhoda toho postupu a nevýhoda. Nevýhoda je taky dobré tomu rozumět. Ta nevýhoda je ta, že když ten kůň bude na C6, tak nebude žádný kůň na F6. A kůň na F6 je kůň obranář. Vždycky se říká, že při malé rošádě je důležité, aby u toho krále byla aspoň jedna figurka. A když to jde, tak nejlepší obranář je jezdec na F6. Takže výhoda toho manévru jezdec E7, jezdec C6, že ten kůň, že se vymění jeden pár jezdcům,
nevýhoda, že ten kůň může scházet v obraně na černého krále. Teďka otázka zní, jestli nám vadí tahle ta výměna. Nevadí. Protože jestliže není obránce u černého krále, tak nebudeme soupeři bránit, aby tam ten obránce nebyl. Takže bílý teda zarošoval, přijde výměna, karde a tady jde vidět, že ten jezdec na F6 není. Takže jestliže černý zarošuje, tak najednou u toho krále nebude žádný obránce. Takže ten král může být někdy slabší, ale nemusíme předbíhat a teďka na nás, kam si myslíte, že ten Karpov ustoupil. Zapřemýšlet a sami si pokuste najít tah, kde by ten Karpov mohl ustoupit. Takže zastavit, zapřemýšlet, zatrénovat a správná odpověď je, že asi nejlepší je dáma D1. Když bude dáma D1, tak ta partie může pokračovat normálně jako nějaký Scheveningen. A všecko je v pořádku. Nějaký Scheveningen. Budou se hrát šachy. Přitom ten Karpov teďka si řekl, já nepůjdu dáma D1, protože už jsem tam byl. Protože z podíčka dáma D1 jsem vzal na D4 a nepůjdu tam, kde jsem byl. Tomu připadá takové jako ztrácení času. Takže Karpov nachází jiné políčko. A teďka. Jedno video na YouTube bylo o šachové provokaci. Prostě ten bílý si říká, no, nepůjdu dáma D2, protože tam možná zavřu střelce, a půjdu dáma D3. A pokusím se toho černého vyprovokovat tahu jezdec B4. Samozřejmě ztrácím tempo, že dámou někam musím mít. Na druhé straně ten jezdec na B4 taky se tam neudrží a taky asi půjde zpátky. Takže tempo za tempo, ale tohle to je technika zvaná provokace, kdy když nám to neublíží, tak můžeme soupeře vyprovokovat k nějakému oslabení, zbytečnému tahu nebo k něčemu podobnému. Takže samozřejmě Tajmanov se nechá vyprovokovat a teďka pozor, ten bílý zahrál dáma D2. Já se vás zeptám, je ten tah dáma D2 dobrým nebo špatným tahem? Takže zamyslet a zapřemýšlet a snažit se přidat nějaké pravidlo, nějakou poučku, nějaký plán k tomuto tahu. A správná odpověď. No samozřejmě, po dáma D2 je malinko starost se střelcem na C1. A protože ten Karpov už si tím tém počítal, tak už tady věděl, že když ho vyprovokuje v tahu jezdec B4, tak bude dáma D2. Ale už v této pozici si ten Karpov musel říkat, co bude dělat s tím černopolným střelcem. Takže otázka na vás. Kde byste asi viděli nejradši vašeho černopolného střelce? Můžete si ukázat na kterékoliv políčko nebo na kteroukoliv diagonálu, kde byste chtěli vidět svého černopolného střelce. Takže, když to budou diagonály, tak to může být tahleta. To jsou diagonály černých políček, kde byste mohli vidět svého černopolného střelce. Samozřejmě, když půjdu trošku logicky, tak jsou možné diagonály. A je teďka na vás, na které diagonále byste toho svýho střelce chtěli vidět. Na zelené, žluté nebo na červené. A tady jsou ty základy šachové strategie, které používal i ten Karpov. Ten Karpov, a já doufám, že máte správnou odpověď, věděl, že střelec miluje dlouhé otevřené diagonály. Že černý střelec, v tomto případě černý, černopolný, na otevřené diagonále, tak je nejsilnější. A když tomu přidáte, že tady schází černopolný jezdec, tak vás napadne, že tahle ta diagonála
může být docela tomu černému nepříjemná, protože není tam jezdec obránce, tahle ta diagonála je docela dlouhá a jestliže ten černý nebude mít obránce u krále, tak ta diagonála může mít svoji cenu. Takže už tady ten Karpov přemýšlel, že to černopolního střelce vyvine na B2 a bude věřit, že tahle ta diagonála má svoji cenu. Nebo věřil, že střelec patří na volné diagonály a když se díval na diagonály, na které může jít ten střelec, tak si řekl, že teďka v této pozici ten střelec patří na žlutou diagonálu. Ale pozor, kdyby byl tady jezdec, tak je možné, že nebude na žlutou diagonálu, ale půjde na červenou diagonálu, protože ten jezdec je docela obránce a blokuje toho střelce. Takže v tomto případě, a je to krásná myšlenka, kterou si můžeme zapamatovat, ten bílý si všiml, že není u černého krále po malé rošádě žádná obraná figurka a že diagonála, která je v tomto diagramu žlutá, je pro něho důležitější než diagonála červená. Takže potom mu vůbec nevadí, že jde dáma D2. Přichází tahy, kterým asi rozumíme. Takže teďka by ten bílý měl hrát. Co? Samozřejmě, jestliže máme takovouto figurku, tak nemůžeme se tvářit, že máme nějaký jiný plán. První plán s takovou figurkou je dát tuhletu figurku do hry. Neboli pravidlo nejhorší figurky. Když už nevíme, co máme hrát a jsme venku z teorie, najdeme si nejhorší figurku a tu dáme do hry. Takže tah B2, B3 a střelec B2 dává význam. Tak. Dáma C7. Jste na tahu, jste bílýma a co byste hráli? Zastavit a zapřemýšlet. A opět, když už to máte, tak ten Karpov řeší každý svůj tah jako nějaký šachový diagram. Prostě nová otázka, nový strategický boj a nový strategický otazník. Dejme tomu, že ten Karpov si říká, která figurka mi teďka nehraje. Kam bych tu figurku mohl dát? A samozřejmě, že vás napadne, že mu nehrajou běžky. No jo, ale kterou běžkou hrát? Chcete hrát běžkou s F1 nebo s běžkou s A1? A proč? A to je taky otázka na vás, kterou běžkou byste hráli. Já vám řeknu, že se půjde určitě na D1, protože ten Karpov si říká, no na tom D sloupci je pro mě nejvíce otevřený sloupec. A je jasný, že jiný otevřený sloupec ten bílý nemá, tak ten bílý si chce dát věžku na nejvíce otevřený sloupec, protože od dob Němcoviče věžky patří na volné sloupce. Jasný. Ale která věžka tam půjde? A to je otázka na vás, abyste si řekli pravidlo, která věžka půjde na D sloupec. Věžka z A1 nebo věžka z F1. A proč? Zastavit, zapřemýšlet a hlavně platí pravidlo, čím víc do šachu dáte, tím víc vám toho šachy vrátí. Takže dejte opravdu do toho videa hodně. Snažte se, protože pak to video má svůj význam a vy budete hrát mnohem lepší šachy. Správná odpověď je věž z A na D1. A proč? Protože máte hrát tam, kde máte více prostoru. A jestliže tady máte jednoho pěšce a tento pěšec určitě půjde na F4, tak když si rozdělím šachovnici a vy budete mít jednoho pěšce na E4 a jednoho na F4, tak je jasné, že na polovině od E po H sloupec máte víc prostoru, víc pěšců. Někdy můžete F5, někdy E5, takže vaším cílem je hrát na královském křídle. Z toho důvodu potřebujete mít co nejvíc figurek na královském křídle.
Proto je logický, že předtím nebudete odcházet figurkama z křídla, ale budete přicházet figurkama do křídla, do boje. Takže když nevíte, kterou věžkou, tak platí pravidlo, že si musíte říct, kde budete hrát. A budete hrát tam, kde jste silnější, kde máte víc prostoru. A když máte dva piky vedle sebe, tak jasné, že ti pěšci zabírají spoustu políček, takže hrajete tam, kde máte dva pěšce vedle sebe. Pravděpodobně to bude na královském křídle. Určitě to nebude na dámském křídle, protože kdybyste hráli F, D1, tak vy necháváte figurku na dámském křídle, ale tam nebudete hrát, tam nemáte pěšce, tam nemáte plán hry. Takže správně je věž A, D1. Tak, a další plán, další tah. Jste bílýma, hraje Karpov a co byste teďka hráli? Jaké pravidlo asi hrál Karpov? Zamyslet, zapřemýšlet a kdo hraje tah F4, tak mu řeknu, že to není tah F4. Takže bude tam asi něco jiného. A abych to nedržoval, tak to jdu říct. Platí pravidlo, že když máte jednu figurku nebo i kteroukoliv figurku na vaší polovině, a tohleto je vaše polovina, tak to je pro vás nebezpečí. To je pro vás nepřítel na vašem území. Takže ten nepřítel tam nemůže být. Takže já vím, že vám je teďka jasné, co zahraje ten bílý. A ten Karpov přesně tak to říkal. Si říkal, proč ten černý má na mém území figurku? Takže než zahraju F4, tak se vypořádám s protivníkem na mém území. A3. Je ze C6? Tak. A co teďka hrá ten Karpov? Takže ještě jednou. A zase a znovu zapřemýšlet a říci, co ten bílý asi hrál. Samozřejmě. Když už si připravuju figurky na to královské křídlo a vím, že dva pěšci vedle sebe mají ohromnou sílu a vím, že dva pěšci na čtvrté řadě mě dávají výhodu a vím, že tohle je opravdu síla, takže když můžu mít dva pěšce vedle sebe, tak je budu mít vedle sebe. Tuhle tu pěšcovou formaci si pěkně zapamatujte, protože je opravdu důležitá. Pěšec E4 a F4 dává bílému výhodu v prostoru, protože se můžete podívat, že zabírají už políčka v táboře černýho, zatímco teďka žádný pěšec v táboře černýho nezabírá políčka na našem území. Říká se, že šachová hra je hra o prostor a o aktivitu. Prostor nám ti dva pěšci opravdu berou, takže tohleto je dobré si zapamatovat, že tohleto je silná formace, která nám dává dobré šance bojovat o výhodu. Čili zahrám E5 a teďka jste na tahu a co byste hráli? Já věřím, že to máte. Ten tah je hodně typický v tomto zahájení, ale i kdyby nebyl, tak ten Karpov si říkal, no, zahrál jsem F4 a někdy mě může přijít šach. Ale já prostě nechci čekat, až ten šach přijde, tak si toho krále schovám. To za to jedno tempo to mě stojí. Takže král H1 je vždycky dobrý tah, když máte takto otevřenou diagonálu a ten šach tam určitě někdy přijde. Nevíte kdy a možná vám to bude někdy nepříjemné. Takže uhnout z otevřené diagonály je nejenom dobré, ale i důležité. Takže když bude taková diagonála, tak opravdu toho krále v té diagonále nenechávejte. Tak, jste bílýma, černý zahrál střelec B7 a co byste teďka hráli? Zastavit, zapřemýšlet a nápověda, jak tohleto černý řešil,
je, a bílý řešil, ježíš, ten bílý si řekl, co ten černý asi chce hrát. Co ten černý má plánu, anebo co by někdy mohl mít v plánu. Prostě, ještě jednou, platí pravidlo, že byste měli přemýšlet nad tím, co chce hrát černý. Protože pak vás ten černý nepřekvapí. Takže zastavit a zapřemýšlet. A to pravidlo, které tady je, je, že není zdravé a není dobré a není bezpečné a není moudré nechávat dámu na stejném sloupci, kde má soupeř věžku. Někdy stejně se to může otevřít, třeba tahem D5, a vy byste museli uhnout z toho sloupce s tempem. Proto předcházejte nemocím vašich pozic a předcházejte problémům, když nebudete nechávat dámu na stejných sloupcích, jako je soupeřová věžka. Stejně tak, jak jste uhli z takové diagonály, protože byste dostali šach, tak je dobré uhnout z diagonály, kde má soupeř věžku. Opravdu, tohle to je bezpečí a hodně silná zbraň, protože berete spoustu možností tomu černému. Takže dáma E3 je jenom potvrzení pravidla, že ten Karpov si říkal, hele, nenechám ti dámu na tvém sloupci. Ať se stane cokoliv, já tam nebudu. A tohle to je důležité takto hrát. Když je otevřený váš král, uhnu. Když je dáma na sloupci, kde má soupeř věžku, tak ho tam nenechám. Pro všechny případy, okamžitě, když budu mít čas, ustupuju. Dobrý. B4. A teď. Černý hraje aktivně. A co byste hráli? Co ten bílý si myslíte, že má hrát? Zapřemýšlet. A najít správný tah. A jestli už to máte, tak vám dám nápovědu, abyste si byli úplně jistí, že to je správný tah. A jestli to nemáte, tak po této nápovědě na to 100% přijdete. Vzít na B4 není moc rozumné, protože ať to vezme ten černý s jezdcem, anebo jezdcem, tak se podívejte, že po dobrání se zlepší černého figurka. Střelec na E7 stojí hůř než na B4 a jezdec na C6 stojí hůř než na B4. Proč bychom touto výměnou zlepšovali soupeřovy figurky? Pozor, na tohle to zapomíná spoustu hráčů, že berou, co můžou a nevšímají si, že výměnou můžeme zlepšit soupeřovy figurky. Anatolij Karpov samozřejmě nechce zlepšovat soupeřovy žádnou figurku. To je Karpov. A tak to můžeme hrát i my. Takže pozor, dříve než něco vezmete, tak se podívejte, jestli tou výměnou soupeři nepomáháte. Vy tady nejste o toho, abyste soupeři pomohli, ale abyste ho zničili a zašlapali do země, aspoň sportovně a šachově v této partii. Takže brát nebudete. A teďka, jak přijít na správný tah? Správný tah se dá najít i tak, že když nevíte, co máte hrát, tak se podívejte na svoji nejhorší figurku. Opravdu, technika silných hráčů je nejhorší figurka. A která teďka je asi nejslabší figurka toho bílého. Dejme tomu, že střelec je OK, věžka OK, věžka OK, dáme super, střelec, ten má svoji diagonálu, ale co ten jezdec? Sem nemůže, tady bude na kraji, tady se mu nechce, tady se mu to nelíbí. Ten jezdec je určitě nejslabší figurka bílého. Proto máme právo vždycky hrát nejslabší figurkou. A když už nevíme, co máme hrát, táhneme nejslabší figurkou. Nechceme brát na B4, tak musíme na B1. A teďka, je ten tah divný nebo správný, že ten kůň jde na políčko, kde už byl? Správná odpověď je ta, že
Když už nám stojí špatně figurka, a to se může stát, že soupeř si postaví tak pěšce a tak svůj plán, že některá naše figurka stojí v offsideu, je dobré s ní hrát. Samozřejmě, ten jezdec na B1 jde s nějakou myšlenkou. A ten bílý si říká, no, já bych mohl hrát na D2, na F3. Protože když já chci hrát na tomhletom křídle, tak mě se vyplatí tam mít co nejvíc figurek. A ten jezdec může na D2, na F3, třeba na G5. No, minimálně se přiblíží na území, kde ten bílý věří, že bude největší boj. Momentálně má tady nějakou prácičku s polem A3. Takže na B1 to možná pro některé může vypadat, že ten Karpov hraje zvláštně, ale přitom hraje jednoduše. Kůň na C3 nehrá vůbec nic a na B1 jde cestou na to královské křídlo. Takže vezme a čím byste vzali na A3? Střelcem nebo jezdcem? Není to těžký. A samozřejmě, když to vezmete střelcem, tak přijde asi výměna. Asi bych řekl, že to ten černý může vzít. Ale ten bílý si říká, ale tenhle ten střelec má všechno, o čem sní střelec před tím, než začne partie. Tahle ta diagonála na krále, prostě tohoto střelci já tam chci mít. Karpov si říká, prostě tohleto je moje výhoda mít takového střelce. Žádný střelec z černého tábora není tak silný jako můj střelec, takže jestli ať se stane cokoliv, já vsázím na střelce na B2. Proto si ho chci nechat a nechci, aby mě ho černý vyměnil. A ber to tím jezdce. D5. Tak jo? Vidíte, jak je to teďka šikovné, že dáma nestojí na D2, protože teď třeba, kdyby přišlo ED5, věž D5, tak je to s tempem. Takže je důležité opravdu, když vidíte někdy vazbu na dámu, honem utíkat pryč. Takže přichází D5 a jste opět na tahu, jste opět Karpov a co byste hráli? Vezmete, natáhnete a nebo něco jiného. Opravdu, tahle ta partie a tenhle ten trénink stojí za to, abyste si to zastavili a zapřemýšleli. A nejlepší tah je vždycky aktivní tah. Aktivita je základním kamenem každé šachové partie a samozřejmě, já věřím, že to máte, a tah dáma G3 s napadnutím políčka G7 je prostě víc než nějaký pěšec. Takže i podle plánu, že ten Karpov chce hrát na tom královském křídle dáma G3 s hrozbou matu, a jste na tahu. Jste bílí a co budete hrát? Musíte nějak vyřešit tady tohleto centrum. Budete brát, nebo si počkáte, až vám to soupeř vezme, nebo to natáhnete. Takže opět jste Karpovem a opět můžete použít nějaké pravidlo. A to pravidlo, které byste měli teďka použít, vám řeknu, až si to zastavíte a doopravdy si s tím trošku pohrajete. A to pravidlo. Už jsem říkal někdy na začátku partie, že šachy je hra o aktivitu a o prostor. Spoustu šachistů miluje mít výhodu v prostoru. Jestliže říkám prostor, tak vás nepřekvapí tah E5. Já vím, že na první pohled to vypadá, že jsem si zavřel tohoto střelce, o kterém jsem skládal velké básničky a písničky. Ale někdy můžu zahrát F5 a F6, takže tím to nekončí. E5 je tah, který Karpov zahrál proto, aby získal prostor. Minimálně. Tento střelec moc nehraje, tento kůň nehraje, tento nehraje. A my chceme hrát tam, kde máme víc prostoru. Takže my stejně plánujeme hrát tady. Takže pamatujte si, že prostor je opravdu silná zbraň a když můžete si vzít prostor a není v tom nějaká taktika, tak si ho berte. OK.
Jezdec E7 a jste na tahu, soupeř zahrál takovýto tah. Co budete hrát jako bílý teď? A správná odpověď, jestli už to máte zastavené, je přesně myšlenka, kdy ta dáma byla na D2 a viděla věžku, která se na ní dívala. Prostě už tady si Karpov říkal, o, tak já stejně budu muset uhnout té diagonály. Teď ten Karpov si říká, já stejně dostanu garde a stejně budu muset uhnout. Tak proč čekat na to, než dostanu garde? Tak já prostě ustoupím hned. To je pěkná myšlenka, kterou dělal často Karpov. Ustupoval dříve, než ta hrozba přišla. Ustupoval ze sloupců, kde byla možná napadnutá dáma a okamžitě ustupuje z políčka, kde přijde jezdec F5 s tempem. Takže dáma H3. Já věřím, že to dává smysl. Tak a teď. Zahrajeme jaký tah? Přemýšlíme, jaká je naše nejhorší šachová figurka. Když nevíme a máme nejhorší šachovou figurku, tak s ní chceme něco hrát. Samozřejmě víme, že tahle tam je naše nejhorší šachová figurka, ale brání tohoto pěšce. Takže jestliže jsme si říkali, že ten jezdec chce jít na D2, F3, možná G5, tak musíme něco udělat s tímhletím pěšcem. Jednoduchý tah je, a doufám, že ho máte, střelec na D3. Pochráníme si pěšce. A teď, co byste teďka hráli? Samozřejmě, tah G4 je malinko nebezpečný, protože byste si otevřeli tohoto střelce. A když máte takovou diagonálu, tak je to stejně hrozba, kterou nechcete dostávat, takže na G4 zapomeňte a hrajte podle své nejhorší šachové figurky. Teď vám nic nebrání zahrát jezdec B1, jezdec D2. A podáma B6, jste na tahu, jste bílý a teďka přichází možná ten nejkrásnější okamžik téhleté partie. Až sem, ta partie byla taková jednoduchá. Vidíte, že na každý tah šlo si dát nějaké pravidlo a bez pochyby až sem to šlo zahrát přesně, jak to hrál Karpov. Dobro už. Ale co dál? Co si teďka myslíte, že ten Karpov mohl hrát? Takže první věc, co vám může vadit, je jezdec D3. A dobře, no, kdyby jsme hráli nějaký nesmysl, tak vidíte, že na jezdec D3 nemáte odpověď. Takže pozor, musíte vědět, co byste hráli na jezdec D3. A správné řešení může být jezdec F3. Protože kdyby přišel jezdec D3, může přijít střelec, jezdec G5, hrozí mat, H5 a tady může přijít střelec. Tady může přijít třeba střelec, dáma G6. A tohle to zavání už průšvihem, který tam je. Takže jezdec F3 jde hrát na tuhletu taktickou možnost, ale Karpov nezahrál jezdec F3. Karpov si říkal, no jo, jaká je nejlepší figurka černýho? Jasně, je to tento jezdec. Ten prostě, já nevím, jestli tam opravdu někdy neskočí. A ten Karpov si říkal, no, co se stane, a teďka si to sami zkuste vyhodnotit, když to vezmete střelec F5. Nepočítáte, že to vezme takto, protože ten král by se hodně oslabil. Takže se počítáte, že to vezme takto. Potom, když to vezme takto, tak se podívejte, co se stane s tou pozicí. Když to vezmete takto, tak ten pěšec na E5
Může jít na e6 a potom se rozehraje ten náš střelec. Ten střelec, který je zavřený, ale díky tomu tahu střelecká F5 se otevře. Takže ano, berete střelec F5 za cenu, že máte možnost dokázat, že ten střelec na F5 někdy je opravdu silná figurka. Pozor! Bílý zahrál jezdec F3 a nevadí mu věž bere C2. Karpov, který byl znám tím, že převaluje figurky tak dlouho, až někdo spí, najednou obětuje pěšce. Jste na tahu, jste bílýma a chci po vás první tah, který zahrál Karpov. Nechci, abyste viděli celou variantu dokonce, což samozřejmě už tady někde Karpov viděl. Ale jenom vy si najděte ten správný tah bílého. Myslí vám na B2 střelec. Samozřejmě střelec D4. Střelec D4 a co by se stalo, kdyby ten černý vzal dáma B3? Jasně, přijde běž B1 a potom vezmete zadarmo na B7 střelce. Takže dáma B3 pro běž B1 nejde. Střelec C5 má opět nějaké technické problémy s oslabením toho černého krále a už by u toho krále nebyl žádný obránce a to už může vadit, tak proto šel dáma C6. Tak jo, jste na tahu, jste bílým a co byste hráli? Zastavit, protože teď to opravdu není pro dámičky a pro slečinky, ale teď to je pro opravdu silné hráče a hráčky. A když tento tah najdete, tak se můžete sami pochválit, protože jste opravdu, opravdu dobrými hráči. Ten Karpov si říká, ten E5 tah, to je síla. Ale mezi tím ještě napadne věžku a připraví si tah dáma F6. Když dá dámu na F6, tak pak je tam nějaký mat. Takže příprava byla dáma H4 a teď E6. E6 s tím, že hrozí dáma F6, dáma H8. To je krásná hra po černých polích a dokázání toho, že když má střelec volnou diagonálu, tak za to stojí dát i jednoho pěšce, i dva pěšce. Prostě ten střelec je víc než jeden pěšec. E6. A teďka, co byste hráli? Můžete dáma F6, ale je tam možná něco lepšího. Zamyslet se a zapřemýšlet. A věřte, nevěřte, že ten tah není těžký a já věřím, že máte. Ten tah je jezdec E5 s gardem. Pozor! Po dáma C7, co hrajete po dáma C7? Ještě to nevzdávejte a ještě makejte, protože takhle tak hrával Karpov a takhle tak můžete hrát i vy. Není to těžký, ale chce to teďka trošku počítat. Takže dejte do toho všechno, protože vám to udělá radost, když na to přijdete. A ten tah je jezdec G6. H6 nejde, protože tam je. A to je otázka na vás. No jasně. Je tam mat. Takže ten Karpov věděl samozřejmě, že tam je ten mat a vzal jezdec G6. Bere si zpátky jakože jednoho pěšce a hlavně hodně, hodně pokazí tomu černému pěšce. Střelec G7, Karpov si říká, no, teďka mě visí kůň, takže se vrátím. Dámy, měnit? Zeptám se vás. Měnili byste dámy jako Karpov, jako vy? No samozřejmě, že ne, protože platí poučka, že dámy měníme jenom, když je nám to výhodné a je to výhodné tomu, kdo má slabšího krále. Takže tady je jasné, že slabšího krále má černý,
Proto mu hrozí větší nebezpečí, proto je pro něho výhodné měnit dámy a protože proč? Když je něco výhodné soupeři, tak to pro nás není zrovna výhodné. A když pro soupeře je nevýhodné mít dámy na šachovnici, tak pro nás je to výhodný. Na druhé straně se díváme přesně tam, kam chceme. Víš co, 8. Teďka byste hráli černým co? Takže první možnost je, že se podíváte na tu vazbičku tam jezdec F3. Nemusí to být špatný tah. Druhá možnost, že si řeknete, že vám nehraje běžka na F a dáte ho běž na E. Protože jestli si vzpomenete, že vám bylo nepříjemné mít na stejném sloupci dámu a běžku a pár tahů to tam bylo, tak teď to můžete tomu černému vrátit. Prostě, co vám bylo nepříjemné, tak mu to vraťte. Běž E1. Prostě, opravdu. Hned tam nic být nemusí, ale vždycky je to nějaká taktická možnost mít běžku na stejném sloupci, kde je soupeřova dáma. Když nám stojí všechny figurky dobře, tak se můžeme podívat na nějakou taktiku a taktika může být třeba jezdec F3. Myšlenka je taková, že kdybych třeba někdy vzal, pak můžu napadnout a jít tady pěšce. Takže dobře, soupeř uhne, vezmem, pozor, dáma na G7 nebudeme brát, protože opět, když to vezmeme, tak ta věžka na G7 bude napadat na G2 a to zrovna až tak moc soupeři nepomáháme, ale ta jezdec nestojí nejlíp, že jo. Podle plánu napadne věžku, napadne pěšce, vezme, napadne na G3, tak si to Karpov určitě pochránil. A tahle ta koncovka možná vypadá, že je dobrá pro černýho, protože se pár pěšců vymění. Na druhé straně tento pěšec bude docela rychlý a platí pravidlo, že mít v koncovce volného, rychlého pěšce, tak to je obrovská výhoda. A uvidíte, že ta partie dlouho netrvá a tento volný pěšec opravdu rozhodne partii. Takže asi ustoupíme. Co teď? Co byste hráli v téhleté pozici? Už to chce toho soupeře dorazit, doklepat, ale ještě nemůžete to flákat. Je vidět, že tento kůň je jasně lepší než tento střelec. Tento pěšec se může kdykoliv rozeběhnout, zatímco tento se nerozeběhne a tento je krajní, takže není tak nebezpečný. Přitom ještě platí pravidlo, že věžka patří na volný sloupec a z toho volného sloupce ta věžka miluje jít na 7. nebo na 8. řadu. V koncovce je aktivita víc než pěšec a v koncovce je aktivita faktor, který rozhoduje partii. Věž E7. Tak podle Němcoviče. Věžka patří na 7. řadu. Měníme? Neměníme. Máme ještě jednu věžku. Takže si to zdvojíme. Ša. Vadí nám, jestli nám teďka soupeř vezme na G3 pěšce? No to je otázka. Takže ani si to nezastavujte, protože doufám, že vidíte, že to vzít nejde. Proč? Pro vidličky na F5. Takže napadne nám na G3. Co byste teďka hráli jako bílými? Zastavit? Zapřemýšlet. A protože dokonce partie jsou 3-4 tahy, tak
jedna z posledních vašich dnešních úkolů a prací a hráli byste? No, volný pěšec se musí rozeběhnout. F5? Vůbec vám nevadí běž G3, prof. 6, běž G2, půjdu třeba sem. No, šach, sem, dejme tomu, šach, sem, tady máte F7, F8. Takže Karpov to dobře viděl a zahrál F6. Nabídka výměny a volný pěšec to rozhoduje, protože ten jezdec si pomůže s políčkem E7 a ten jezdec si pomůže s políčkem E8. Tohle to pro Karpova nebylo vůbec náročný a černý se za pár talů zdál. Já doufám, že jste si pěkně potrénovali, že ta partie dávala smysl, že jste viděli, že tam platí v každé partii spoustu pravidel, které známe, které chce jenom to, aby jsme používali. A opravdu, tohle to je cesta, jak hrát dobré šachy. Můžeme se učit z partii Karpova, Kasparova, Alechina, Capablanky, Taraše, Laskera, protože všechno je v těchto partiích, všechny pravidla, které si tady říkáme, které si tady opakujeme, jsou v těchto partiích a tohle to je cesta k tomu, abychom téhle té hře víc rozuměli, měli z ní větší radost a vyhrávali spoustu partií, protože tohle to je to, proč ty šachy chceme hrát. Přeju vám se krásný den a někdy příště na YouTube. Čau, čau, čau.